Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Jak asi většina z vás ví, živím se tím, že pomáhám podnikatelům mít lepší strategii na sociálních sítích a lépe prodávat. Mými klienty jsou teda převážně podnikatelé, kteří už nějaký biznis v nějakým konkrétním oboru mají. Vím ale téměř se 100% jistotou, že mám mezi svými sledujícími nebo mezi svými odběrateli i spoustu mladých, ale nejenom mladých lidí, kteří z nějakého důvodu třeba nejsou spokojení se svým zaměstnáním nebo jenom hledají nějaký přivýdělek a chtěli by si vydělat nějaké peníze online, ale třeba jenom nevědí, kde a s čím začít. Pokud je tohle váš případ, je tohle video něco pro vás. V dnešním videu si totiž řekneme, jak vydělat 100 000 korun a více měsíčně tím, co vás skutečně baví. Ještě předtím vás ale poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Předem díky moc. Zároveň pokud jste na začátku tohohle videa slyšeli nebo někdy v průběhu tohohle videa uslyšíte štěkání psů, já psa teda nemám, ale má ho moje sousedka a bohužel tohle je něco, co neovlivním. Každopádně na zahradě tady je pro mě natáčení videí zdaleka nejlepší, protože je tady zdaleka nejlepší světlo a jak mě znáte, moc s kamerovou technikou neumím. Takže doufám, že mi to odpustíte a že si video i tak užijete. Tak pojďme si ale konečně říct, jaké způsoby online výdělku teda existují. Berte prosím taky na vědomí, že jsem vybrala jenom ty způsoby výdělku, které jsem buď vyzkoušela já sama, nebo které vyzkoušel někdo z mého okolí. Zároveň existuje milion způsobů a milion věcí, které člověk může dělat online proto, aby vydělal nějaké peníze. Nicméně ne každý z těchto způsobů je vhodný pro úplného začátečníka. Proto jsem pro vás vytvořila seznam jenom takových příležitostí, kterých se dle mého názoru může chopit i každý nováček. Zároveň jsem ke každé metodě přidala i nějaké vlastní hodnocení. Nějaké výhody a nevýhody jednotlivých příležitostí, abyste se mohli informovaně rozhodnout o tom, která příležitost je pro vás vhodná a která zase ne. Prvním způsobem, jak si vydělat nějaké peníze online, je flipping. Co to znamená? Flipping v kontextu vydělávání peněz jednoduše znamená to, že něco levně nakoupíte a prodáte to dráž. Například koupíte na tržišti nějakou vzácnou kartičku s nějakým Pokémonem, které logicky nějaký prodejce nepřisuzuje žádnou velkou hodnotu, nicméně vy víte, že na Amazonu a na eBay je spoustu sběratelů, kteří vám samozřejmě za ní zaplatí mnohem více peněz. Nebo, a to je možná o něco lepší a ještě záslužnější práce, se můžete naučit věci, které si online koupíte, nějakým způsobem pro nového kupce vylepšit. Koupíte například za levno rozbitý iPhone, ten doma opravíte a prodáte ho za nějakou vyšší cenu novému kupci. Jakmile si takovouto schopnost, jakou je například opravování telefonu, osvojíte, můžete si na tom v podstatě vybudovat celý biznis. Nevýhodou této metody je samozřejmě to, že si budete nějakou takovouto schopnost opravování například muset osvojit. Další nevýhodou je pak to, že budete muset na internetu hledat věci, které jsou pod cenou. Výhodou je, že i přes tyto komplikace je tento způsob nejrychlejší a nejjednodušší na provedení. Můžete dokonce oprášit a prodat i nějaké věci, které se vám válí doma a které už několik let nepoužíváte. Dvojka je e-commerce. Dalším způsobem na seznamu je něco o poznání těžšího. A to je e-commerce, neboli prodej zboží online, například na nějakém e-shopu. Kdo by nechtěl mít vlastní značku oblečení nebo prodávat energy drinky? Jde o zdaleka nejatraktivnější a nejpopulárnější způsob, jak vydělávat peníze online. Nicméně vás musím varovat, jde o způsob zdaleka nejtěžší. Vybudovat, zpropagovat a udržet naživu e-shop v moři konkurentů není nic snadného. Budete muset zvládat branding, marketing, balení zboží, posílání a všechno ostatní okolo. A taky nepůjde o nic levného. Budete si muset zaplatit nějaký prototyp zboží, nebo si dokonce budete muset objednat rovnou 50 až 100 kusů. A to nemluvím o webovkách, reklamě a dalších výdajích. Pokud i tak chcete začít prodávat zboží online, doporučuji začít s nějakou levnější variantou, jako je například Etsy nebo český Flair. Zde můžete své zboží nahrát bez nějakých zbytečných výdajů a až potom, co zjistíte, zdali se prodává nebo neprodává, můžete zainvestovat do vlastních webovek a dalších věcí. Výhodou e-commerce je to, že můžete vybudovat skutečně vlastní značku, která může mít jeden den i velmi vysokou hodnotu a budete ji tak moc prodat někomu dalšímu. Pokud samozřejmě budete chtít a nebudete ji už chtít budovat dál. Nevýhodou je samozřejmě náročnost a nákladnost celé téhle operace. A také docela špatná marže oproti ostatním druhům online podnikání. Dalším bodem je print on demand. Print on demand jednoduše znamená tisk na přání.
Pokud jste například malíři, můžete si nechat své motivy natisknout například na trička, hrnky a jiné předměty, které si vaši zákazníci budou moct potom koupit. To nejlepší na tom ale je to, že nemusíte mít žádný inventář vámi potisklého zboží. Tričko, hrnek nebo cokoliv dalšího váš partner natiskne a zákazníkovi pošle až v momentě, kdy si to zákazník reálně objedná. Výhodou této metody tedy je samozřejmě to, že nemusíte mít žádný sklad plný produktů, o kterých nevíte, jestli se prodají nebo ne. Nevýhodou je pak to, že se budete muset o zisk z prodaných produktů dělit s vaším partnerem. Čtyřka jsou služby, ať už jde o grafiku, správu sociálních sítí nebo cokoliv dalšího. Je jedno, jestli vám je 14 nebo 40. Pokud něco umíte, můžete za to dostat zaplaceno. Pokud nic neumíte, najděte si na internetu obor, který vás zajímá, kupte si pár knížek a začněte se vzdělávat. Určitě není málo střihačů, kteří se stříhat video naučili pomocí ostatních YouTube videí, a zároveň asi není málo překladatelů, kteří se naučili překládat skrze to, že byli třeba na nějakém výměném pobytu na univerzitě. Jasně, pokud nejste experta, teprve začínáte a máte na začátku jenom málo klientů, nevyděláte si žádné závratné částky. Nicméně časem, jak budou vaše zkušenosti růst a získáte víc a víc klientů, bude růst i váš příjem. Nebojte se také, získat klienty není tak těžké, jak to vypadá. Až budete hledat klienty, ať je to třeba skrze skupiny na Facebooku nebo skrze nějaký pracovní portál, chce to jenom trpělivost a hodně odeslaných zpráv. Výhodou této metody je skutečnost, že jde už o opravdu seriózní, všeobecně uznávaný a dlouhodobý druh online podnikání. Také jde nějakým způsobem škálovat. Časem můžete nabrat více kolegů, kteří vám budou pomáhat, více zaměstnanců a zároveň budete moct nabírat víc a víc klientů. Nevýhodou je to, že se budete muset nějakou práci, něco naučit dělat skutečně, ale skutečně dobře. Ale je to nevýhoda? Nemyslím si. Pokud opravdu něco umíte a něčemu rozumíte, ale vaši klienti vaše služby úplně nepotřebují, potřebují jenom poradit a posunout správným směrem, je pro vás ideální poradenství. Já sama jsem například konzultantka sociálních sítí. To znamená, že klientům nespravuji sociální sítě, ale radím jim konkrétní strategie, jak získat dobré výsledky. Můžete dělat úplně to samé, a to nejen v rámci sociálních sítí. Koučové a konzultanti se mohou také zaměřovat na osobní rozvoj, biznis nebo třeba finance. Výhodou této metody je pak to, že nemusíte vykonat práci v celém jejím rozsahu, ale nějaká část té odpovědnosti je na samotném klientovi. Zároveň potřebujete jediné, kromě toho něčemu skutečně rozumět. Musíte dorazit na nějakou schůzku s klientem, ať už je osobní nebo virtuální, promluvit si s ním, zjistit, jaký je jeho problém a pomoci mu ten problém vyřešit. Nevýhodou je pak to, že ačkoliv to zní velmi jednoduše, úplně jednoduché to není. Ačkoliv reálně nespravujete sociální sítě klienta, nestaráte se o jeho biznis nebo cokoliv podobného, velká část odpovědnosti je stále na vás, protože mu radíte konkrétní strategie a to, jestli s těmito strategiemi uspěje nebo neuspěje, závisí na tom, jestli říkáte nesmysly nebo neříkáte. Šestka je logická v návaznosti na poslední dva body a její prodej know-how. Takovému stylu podnikání se také občas říká infopodnikání. Pokud něco umíte, nemusíte to jednoduše ostatní učit osobně. Můžete jim informace předat například skrze nějaký online kurz. Vytvořte nějakou logickou strukturu, potom si připravte slajdy do prezentace, celou prezentaci odříkejte a natočte, případně i sami sebe na kameru, to všechno pak sestříhejte, dejte to na nějakou platformu s kurzy a potom to celé, jako poslední krok, zpropagujte. Je jedno, jestli umíte reklamu na Facebooku nebo třeba háčkování. Kupce najdete na obojí. Výhodou této metody je to, že nevyžaduje vaši fyzickou přítomnost a že po nahrání kurzu a jeho zpropagování jde v podstatě o váš pasivní příjem. Nevýhodou je, že stále musíte nějaké know-how mít, abyste ho mohli předat, to je asi jasné. Co zas tak jasné možná není, je to, že takovýhle kurz rozhodně nebudete dělat týden, dva týdny ani tři. Budete ho pravděpodobně tvořit několik měsíců, aby za něco stál. A také to opět není úplně zadarmo. Platformy pro hosting kurzů stojí docela dost peněz, to samé webovky pro prodej kurzu, nějaké procesory plateb, zároveň reklama, pokud se rozhodnete kurz propagovat skrze placenou reklamu a tak dál. Předposledním bodem je pak affiliate marketing. Nechce se vám vymýšlet vlastní kurz? Řešení může být právě affiliate marketing. Affiliate marketing jednoduše znamená to, že prodáváte cizí produkt nebo cizí kurz a od daného člověka jehož produkt nebo kurz prodáváte, potom dostáváte určité procento z prodeje. Někdo si skrze váš odkaz například koupí foťák, který stojí 20 000 korun. Obchodník si pak ponechá 18 000 korun a vy dostanete 2 000.
Teď si vezměte, že těch foťáků prodáte 10 a hned máte nějaké peníze k dobru. Programy na affiliate marketing má spoustu zahraničních tvůrců kurzů, možná i někteří čeští, a hlavně to mají obchody, jako například Amazon. Výhodou takového systému je to, že na affiliate marketing nepotřebujete mít žádný vlastní kurz nebo vlastní produkt. Nevýhodou je, že získáte poměrně nízké procento z celkové ceny každého produktu, který prodáte, a také to, že aby affiliate marketing fungoval a abyste vydělali dost peněz, když je to tak malé procento z prodeje, budete potřebovat poměrně velké publikum, kterému budete moct toto zboží nebo tyto kurzy nabízet. Což nás přivádí k poslednímu a mému nejoblíbenějšímu bodu, kterým je personal brand. Personal brand jednoduše znamená osobní značka neboli profil, který se točí okolo vaší osoby. Je jedno, jestli takovýhle personal brand vystavíte na YouTube, Instagramu, TikToku nebo kdekoliv jinde. Důležité je jenom to, abyste vybudovali silnou značku, kterou bude mít rádo spoustu lidí. Takovýto personal brand mám například třeba já, jak tady, tak hlavně na svém Instagramu. Proč je ale personal brand tak super? Protože ačkoliv třeba dneska po dokoukání tohoto videa ještě nevíte, kterým z nabízených směrů byste se chtěli vydat, u personal brandingu to vůbec nevadí. Tvořte obsah, zajímejte se o své sledující, odběratele a jejich problémy, pracujte se zdroji lidské pozornosti, jako jsou například Reels, TikTok nebo třeba placená reklama, a budujte nějaké publikum. A to bez ohledu na to, abyste věděli, čím v budoucnu vyděláte peníze. Protože až na to jednou přijdete a budete už mít nějaké publikum vybudované, není nic jednoduššího, než se toho publika zeptat, co by od vás vlastně chtěli a potřebovali. Já například dříve pro klienty dělala exkluzivně správu reklamy na sociálních sítích, na Facebooku a na Instagramu. Nicméně potom, co jsem pomocí nějakých konzultací nebo s nějakými hovory se zájemci mluvila asi se 100 svých sledujících a potenciálních klientů, mi něco došlo. Většina z nich byla ve fázi, kdy si nemohli dovolit někomu za správu reklamy platit a zároveň se jim ani úplně nechtělo předat někomu kontrolu nad svou reklamou a nad sociálními sítěmi. Chtěli se jen naučit, jak na sociálních sítích efektivně vydělávat. Jak vydělávat něčím, co je skutečně baví. Vyslechla jsem si tedy jejich problém, přišla jsem s nějakým systémem, s nějakým řešením, no a zbytek už znáte. Mám úspěšné podnikání a hlavně spokojené klienty, kteří dostali přesně to, co chtěli a co hlavně potřebovali. Nechci ale mluvit vůbec o sobě, chci mluvit o vás. Pokud si také vybudujete značku, která bude založená na vaší osobě, budete se také moci vydat jakoukoliv zmíněnou cestou z tohohle videa. Promujte cizí produkty a kurzy skrze affiliate marketing, tiskněte věci na trička skrze print on demand nebo prodávejte svoje know-how. Je úplně jedno, kterým směrem se vydáte nebo jaký je váš obor. Buďte chytří a jděte opačnou cestou. Nejdříve vybudujte své publikum a až potom, dle poptávky, upravte svoji nabídku. Když to ale tak shrnu, proč je teda personal brand mým nejoblíbenějším způsobem, jak online vydělat nějaké peníze? Jednoduše proto, že jde o něco, co vám otevře dveře kamkoliv se chcete vydat. Nemusíte mít zároveň miliony sledujících, stačí jich tak 1000 nebo 2000. I s takovým publikem jsem já sama i moji klienti byli schopni vydělávat. Tak na co čekáte? Jediný, kdo nebude v životě svobodný, je ten, který se nechopí žádné příležitosti. Vyberte si tedy jednu z metod, kterou jsem popsala, nebo i cokoliv jiného a dejte se do práce. Držím vám palce. V této části videa úplně na konci obvykle inzeruji svůj 4-týdenní coaching prodeje na sociálních sítích. Ode dneška tomu už ale tak není. Jsem totiž vybukovaná klienty až do jara 2022. Děkuji vám tímto za obrovský a možná až nečekaný zájem o mé služby a hlavně za vaši důvěru. Pokud se chcete jako jedni z prvních dozvědět, kdy vyjde můj připravovaný digitální kurz, a nebo se chcete zapsat na čekací listinu na coaching, ačkoliv úplně přesně nevím, kdy se na řadu dostanete a budete se na mě muset chvilku počkat, napište mi zprávu na Instagramu. Můj Instagram je www.instagram.com/jaknareklamuasítě, psáno samozřejmě dohromady. Odkaz bude také dole v popisku tohoto videa. Pokud se vám tohle video líbilo, poprosím vás taky o like, o komentář, třeba o tom, o čem by mělo být video příští, a taky o odběr, aby vám neuniklo žádné moje další video. Tak zatím ahoj!